Ouais. No vadí těm dveřím, Kiki. Že vy tam máte dvoje, leda, že bychom udělali jenom jedny. Nebo jako, no tak je to nemůžeme nechat, pojď se důl podívat, to je na hovno. Ale jedno. Počkej, tady to vyhodím. Nebo já to sním, to maso. No jo, jenže já mám to. Já mám z ty břízy, víš co? Z břízy ty palmy, teda palmy, valety, nebo to vypadí mě. No, musíme dělat stejně. No ale nemáme dřevo? Počkej, proč ty boříš teďka tohle? Já jsem to jenom posunul. Jo, tady si musí dělat schody. Tak hele, já jdu nějaký dřevo udělat, jo? Ale podívej se ještě do truhly, tam myslím, že nějaký bude. Zkusím no, tady je to tmavý. Ne, tady jenom to tmavý. A koukal jsi do všech? Ne, počkej, já mám ještě u sebe. No ale jenom 13. No ale ona je z toho pale dost. Koukej, co jsi vyrostl za strom. Takový vysoký, blbej. Ne. Jinak, milí diváci, s Marcelem, neboli Marrunnerem, neboli kulturistou, jsem hrál dřív. Dříve jsme hráli Minecraft jako malí kluci, jsme přišli ze školky, nebo už ze školy, a šli jsme si sednout k počítači na oblíbenou hru Minecraft. A jsme podle toho dopadli, jo. Seděli jsme celé dny, celé noci. Tady to nesedí dole, ale ty dveře. Co ti to ale říká, že nesedí, že se musí posunout? Já myslím, že ty horní. Ty horní, tam žádný nebyly. Nahoře jak jsou dveře ještě. Ale ono to vypadá pěkně, jako kdyby to bylo taky zákoutí tady. Kde jsou nahoře dveře? Tady nahoře normálně, ne. Tyhle. A ty se nebudou posouvat? Já vím, ale myslel jsem, že mluvíš o nich. Tak, já tady zbořím tady ten strom. Co jsem chtěl říct, o čem jsem mluvil? Ale jsou i různý barevné schody, nebo ne? No podle toho, jak je tam naš dřevo. Jo, když dáš břízu, tak bylo bílý ty schody. Co děláš? Jo. Ale proč to děláte z takového blbýho dřeva? Klasický dřevo, ne? No ale to máme nejmí. Tady jsou nějaké schody, hele. Vem si je. Už mě dál? Koukni se před sebe, máš je tam na zemi. A jo. A možná i dole budou. Uvidí, to možná dole bude stačit. Jinak snad v dalším díle už bude i Martin. Možná i Krteček. Který hodně přispěje. Čím? Takže ničím. Tak je to sranda, viď? Jo. Tady začíná být tma, ale já začínám bát. Já mám nějaký světlišky. A taky bych tady udělal osvětlení, udělal bych pár tady stožárů, aby jakoby bylo světlo všude. Jo. A já mám dole udělat takovou nějakou, jako to, jako pod těma schodama, kouzej pěšinku. Pěšinku, tak to uděláme potom ty detaily. Já tady zasadím nějaký to... stromky. Tak to není úplně detail, viď, to je spíš to, no. Ale jedno. Ty máš nějaký louče, jo? Chceš? Nebo někam to hodně co tady na zem, ať vidíme trochu. Jo, já jsem myslel o tobě. Tak si to rozhávej. A tak zesvěte si obrazovku. Já v podstatě nepotřebuji vůbec louče. Ale to potom, to video by bylo blbý, víš, moc tmavý. Že by video... Jo, aha. Už já vidím jakoby úplně klídek. Hele, kde jsi, Marceli? Na komíně. Já jsem si... na komíně. Jsem dodělal střechu. Aha. Tady ale udělali jste ji, ona nevychází, jako úplně do špičky. No, tak není to přesně čtvere zase, no. Ale máš pavučinu? Nemám na co pavučinu. Tak to na komín, víš? Jsi normální. Ty si děláš komín! No. Já si připadám strašně malý, když se koukám na ten barák. Jak vypadá ten komín? Já jsem dal přesně uprostřed. Jo, nevidím, že tam je tma. Mám nejde zasvětilko? No.
Jo. Jo, nech ho tam to světýlko, to vypadá, že tam něco hořel, plamen. A nemáš nějakou kostku svítící? Hele, co kdybychom tam dali z dýní? Svítící dýní! Tady byla svítící dýně někde. Ale dole musím udělat ten bazének. Potom mojí skakadovu. Ale já chci hned. A Ne. my nemáme kýbl, ale vlastně máme železo. Jo, dobrý. Jo, ty jsi tady skočil, jsem se lekl. Co si vytěžit tu jednu dýni? Jo, a dej mi nějaký louče ještě. Ale já už když mám jenom pán. Tak se ne, jdu si nahoru udělat svoje. Já totiž nemám žádný to. Couli, však. Couli. No tady není žádný uhlí, no. No není no. Že žádná. Ale pět si jich už nechám, vole, já si nic musím nechat. Navíc jak chci udělat to, svítící couli. Mám Máš jich něco? 18, dobrý, mám jich 18. No já mám pět, no super. Ježíš, ale já bych potřeboval zvlíct na střechu, pane bože. Tak jo, tady teďka budu pracovat. Jsi to krásně osvětlil a jdu těžit. Nebo spíš kutat. Já tam ještě vyskáču. Tak, tady to zalepím. Tady to zalepím. Hele! No. Ne, ono je na šikmo. Jsi dole? Okay. Já na to nevidím. Jo, jak to vypadá? Ten Co? kopík. Podívej se na střechu, vylez vám. Jo, pěkný. Není to divný. Nech to už bejt. No. Co mám tady dole udělat? Nějakou pěknou místnost, ne? Nějaký pokoj třeba tady uděláme. Vypadá to trochu divně, no, ale dobře. A co na tom divnýho? No, takže na komínu svítící dýně, no, nic, no. Tak Až kdyby to byl vidím. Halloween, tak by to sedělo, jo, ale teďka tomu nesedí, no. No, to co tady ta střížka? Co? Ta se asi zboří, ne? Šiška? Střížka! Ježišmarja. Jo, tak to no, zbor to. Ani tady možná žádnou střechu teďka zatím nedělal, protože... Zadělej to. Ježíš, Maria. Spadne dvakrát, ty jo. Zadělej to. Jo. Už neskákej. Já nevím, jestli dělal schválně. No dobře, tak ne, no. Ten sloup. No. A i to tady zalepil. Ty A nemáme ty žádný... dveře dole musíme, ty tady chceš tady nechat ty dveře dole, teď jiný. Jaký dveře zase? Tak to nějak uprav, hele, pavouk. Ne. Aha. Tady uděláme A ten... neudíme ty dveře ty do rohu, jak to dělala ta jedna holka, to nevypadá vůbec špatně. Ten krtek. Já nevím, kdo to byl, No to idiot. bylo v mém videu, co jsi to viděl, jak jsem řekl, to je pak záchod. To není snad to, na lobečkej. Jo, ne, to nedělej. Tak takhle to může být, ne? A proč máme furt dvoje, jsme tak širocí nebo co? Ale teďka jsem to chtěl taky říct, že vlastně to je No, zbytečný. stačí A jedny, pojď. ne? Jo, udělej, já udělám jedny. Jako Co nahoře budu... bylo dvoje, jakože to je hlavní, ne? Třeba. Víš? A co Ano. ten sloup, uděláme tady ten sloup? Nebudou jedny. No, pohodička. Tady ten sloup? Počkej ještě. Jaký slov? Tady bych udělal sloup normálně z toho kamene. Nebo teda... Kde? Tady. Pro, jako až nahoru, nebo... Takhle. A proč? A tady bych udělal střížku, ne? Jo, jsi zase to stříš. Nebo to zatím necháme takhle, pak to domyslíme. OK. Okay. Ale pak vršek už bude jenom spalet, ne? A můžeš to udělat z těch bílejch. To máš dubový dřevo? Teda břízu normálně. No, z bílejch. Ty mám dost břízy, no. No, já právě taky. Z... Co?
No tak si... nic. Co? Já si tě ptám, jestli to můžu udělat z bílejch palet, ne? Jo, udělej to, nevrč. Svítící debil, vole, se mu, vole, psa, vole. Vole, Co chce umřít, vole. děláš? Jak jsi se lekl, ty vado? No zabil, ty vole, mám perla z Endu. A víš, že když hodíš perlu z Endu, tak se ti něco přihodí. Co? Oh! Kam jsi zmizel? A jsem, to podle toho, když víš co, ty to hodíš, za tebou, ty to hodíš a kam to dopadne, tak klikneš pravým a tam se objevíš. To jsem totiž viděl, jak to dělá jeden klukčína. Klukčína. Kdybychom tady byli jenom my dva, tak bychom si mohli jít lehnout a byl by hnedka den. A jedna. Nebo když napíšeme... My jsme to tam psali v tom videu, si nepamatuju. Má jedno. To je jedno. Co to je za zvuky? Zeslab si ty zvuky, já se pak bojím. Ale já právě, že je mám vyplý. Jo. No. Jako je, mám puštěný, ale trošku zeslabený jsou.